Kasal, Jan Slíva, Adam Pastušan, Petr Procházka. Dráha 2, motor LED Praha ve složení Michal Přibyl, Ondřej Šorm, Jakub Renz, Robert Schelberg. Dráha 3, KPS Ostrava A, složení Patrik Matějka, Daniel Havlík, Jan Matera, Lukáš Bachan. Dráha 4, Kometa Brno A, složení štafety Komety Martin Hořava, Jiří Klimeš, Marek Osina, Petr Kodítek. Dráha 5, Slávie Plzeň A, složení Slávie Dominik Polcar, Petr Dvořák, Ondřej Gemov, Martin Šimáček. Dráha 6, plavání České Budějovice, ve složení Ondřej Zach, Štěpán Kučera, Šimon Dvořák, Josef Mozr. Na dráze 7 poplave tým Slávie Plzeň B ve složení Michal Šperl, Martin Hrabačka, Pavel Fremr a Karel Vavřička. A 8. dráha pro TJ Znojmo, štafeta Znojma poplave ve složení Jan Holík, Jakub Březina, Jindřich Dolníček a finišovat za Znojmo bude Miroslav Navrkal. A poslední závod letního mistrovství České republiky v dorostu je odstartován. Na startu nejrychleji reagovala štafeta Znojma. A Ostrava předává jako první, druhá Slávie Plzeň a třetí Kometa Brno. Štafeta Ostravy v loňském roce zaplavala rekord České republiky dorostu na 4x 100 volný způsob 3:33:36. A Ostrava stále první před Kometou a Sláví. Za Ostravu ve vodě Honza Matera, za Brno Marek Osina a za Slávy Ondřej Gemov. A Kometa Brno A se ujímá vedení. A do posledního úseku bude finišovat za Brno Petr Kodítek. Za Ostravu finišuje Lukáš Bachan, za Slávii Plzeň A finišuje Martin Šimáček. Plzeň se probojovala na druhé místo.
Kometa Brno A si plave v podání Petra Korítka pro mistrovský titul 3:35:58. Pro stříbro Slávie Plzeň 3:37:57 a pro bronz štafeta Ostravy 3:39:56. Výsledky zatím neoficiální, počkáme si na verdikt vrchního rozhodčího. A ten potvrzuje, že vše proběhlo v souladu s pravidly, tudíž zlato patří Kometě, stříbro Plzni a bronz Ostravě.